Dnes je tady se mnou Honza Kačer Holec, úspěšný a talentovaný thaiboxer z Prahy. Ahoj. Ahoj. Já to asi nechám na tobě, aby ses představil, abys řekl, kolik máš zápasů, jak jsi úspěšně, čeho jsi v thaiboxu dosáhl. Tak to ti teda děkuju, no. No, kolik mám zápasů? 49 zápasů to bude. Z toho přes 30 vítězství, kolem 10 porážek. No, pak jsou tam nějaký remízy, už mám v tom trošku nepořádek, už si to nepamatuju všechno. Co se týče těch úspěchů, tak v amatérském ringu jsem mistr České republiky v thajském boxu. Pak mistr České republiky v K1 pravidlech, dvojnásobný. Mistr České republiky v kickbox low kick. V tom sebe je mistr světa, organizace VKF. No ale můj největší úspěch a vlastně poslední úspěch, tak ten byl už v profesionálním ringu, a to vítězství v pyramidě Young Blood, což je slovenská pyramida. Jaký tam byli tví soupeři? Mí soupeři byli všechno Slováci. Nejprve proběhl kvalifikační zápas na Slovensku. A pak vrcholem byla čtyřčlenná pyramida na Heroes Gate, kde jsem v semifinále porazil Marka Nováka a ve finále Jara Velkýho. V jaký závodíš kategorii váhový? Závodím 63,5, pak 65, to byla ta pyramida Young Blood, a občas si odskočím i do 67. Která tě vyhovuje, ta váhová kategorie víc, tam nižší nebo vyšší? Musím říct, že ta 65, v té se začínám uhnízdovat a ta je dobrá. My jsme v X-Gymu, prozradíš, kdo je tvůj trenér a možná jak jsi se dostal k bojovým sportům vůbec? Tak můj trenér je Lukáš Masta-Jirkovský, pak dále Míra Pek, který je zároveň můj manažer. Dostal jsem se k tomu, nejprve jsem tady dělal kickbox, dostal jsem se k němu na Dobříši, protože pocházím z Dobříše. No a tam jsem dělal kickbox tak 2 roky, 2, 3 roky, no ale nebylo tam možnost s někým se poměřit nebo zjistit, jako, jestli jsme opravdu na úrovni té republiky, jestli můžeme s někým změřit cíly. Tak jsem se vydal do pražského gymu, do X-gymu, zkusit si zatrénovat s klukama. Jo. Jel jsem hned na sparingy. To si vzpomínám, jako by to bylo včera, když je to divný, že si na to pamatuju, protože jsem tam dostal hrozně do hlavy. Jo. Přišel jsem na sparingy, Mastík mě hodil do ringu s Vláďou Vřihou a dostal jsem hroznou milu, hrozně ruby jsem tam dostával. Tak jsem si říkal, že něco špatně, tak jsem začal jezdit takhle ke klukům, tak jednou, dvakrát týdně vždycky. No a pak vlastně vrcholem té mý první sezóny bylo finále toho mistrovství České republiky v thajském boxu, který jsem teda vyhrál ještě teda za TS Sokol Dobříš. A potom jsem přešel do pražského X-Gymu, kde jsem doteď teda. Jak dlouho jsi trénoval, než jsi měl svůj první zápas? Já musím říct, že teda já jsem si dával hodně na čas s tím, než jsem vstoupil do ringu. Jo, trénoval jsem ten kickbox ty 2 roky. No, ty 2 roky. A svůj první zápas jsi měl v přípravě plný v Dobříši, nebo? No, svůj první zápas jsem měl na turnaji pro začátečníky. Tyhle turnaje se pořádají v Brně. A to si vzpomínám, že jsme tam vyrazili. Měl jsem tam 2 zápasy teda, protože to byl turnaj. Jo, a byl jsem hrozně rozbitej teda. Vyhrál jsem ten turnaj, to bylo super. Jo, ale jak člověk je neskušený a vlítne do toho, tak jsem měl polámaný palce na nohou a měl jsem monokl, dostal jsem mi koleno do nosu, tam jsem byl vlastně poprvý a zatím teda naposled počítaný zápas.
Když bys měl srovnat tu přípravu v Dobříši s tou, kterou máš teďka tady v Praze u Mosty? No tak to se ani nedá srovnat, protože přece jenom v té Dobříši tam je to jinak postavený, je to kickbox. Jo, a hlavně tam nejsou ty kluci, s kterými bych se táhnul nahoru, jo. Ten sparring tam není. Pak ten přístup trenérů je tam trošku jiný, jo. Tady už je to, dalo by se říct, na profesionální úrovni, ta příprava. Když mluvíš o tom, že to tvá příprava je na profesionální úrovni, jakým způsobem se teďka připravuješ, jak ta příprava probíhá? No tak standardně mám nějakých 8 až 9 tréninků za týden. Mm-hmm. Záleží, v jaké fázi přípravy jsem, jestli to vrcholí, už je to třeba měsíc nebo 14 dní před zápasem. Skládá se to ze 4 až 5 tréninků tajského boxu, nebo boxu čistého, a pak tak ty 4 tréninky kondiční. Jo. To znamená kruhový trénink, crossfitový trénink, jo, nějaký běhání, posilovna. A samozřejmě aspoň den volna, rehabilitace, regenerace, to je důležitý. Jsi před tím zápasem, tak se připravuješ jak? V čem se změní ta tvá příprava? Bezprostředně, třeba 14 dní týden před zápasem. To už vynechávám takovou tu silovou přípravu, jo. Netahám moc žádný váhy, aby ty svaly nebyly zatuhlý, ale snažím se spíš uvolňovat, jo. Snažím se udržet výbušnost a pilu techniku, hodně lapujeme. Mm-hmm. Ty jsi říkal, že jsi zdával trošku na čas tím, než jsi začal zápasit, kdy teda přišly ty tvý první úspěchy. Dá se říct, že v tom Brně už budeš jako svůj nějaký úspěch, nebo? Já musím říct, že teda ty úspěchy se docela dostavily, že už od začátku jsem měl docela dobrou vítěznou šňůru, protože těch 5 zápasů, mých prvních 5 zápasů jsem vyhrál v řadě, pak jsem zase 2 prohrál s dobrýma soupeřema, další vyhrál, takže ta bilance je spíš kladná. No. Že i když jsem jako dlouho čekal na ten vstup do toho ringu, tak jak jsem dlouho trénoval, měl jsem nějaké zkušenosti, tak to vylítlo docela rychle. V tvý váhové kategorii zase tolik bojovníků v České republice není, jestli se nepletu. Je nás míň. Jaký to je teda se potkávat, předpokládám, s těma, kterýma už jsi zápasil? Třeba v těch titulových zápasech nebo v nějakých turnajích. Je pravda, že jsem měl třeba hodně zápasů s bráchama, Hopama, s Jirkou, s Robertem. A už se nám všichni smáli, jo, že když jsem měl gala, nebo když jsme jeli na gala, nebo na ligu, tak jsem šel zase s Hopem, s jedním z nich. Jo. Takže jako je to blbý, no. Jako když člověk ještě s ním prohrává třeba. A to byl tenhle případ, nebo? No, pak se mi povedlo i vyhrát, jo. Shodou okolností s Jirkou Hopem, tak to jsem vyhrál ve finále mistrovství světa. Mm. To bylo v chorvatském Varaždinu a tam jsme se teda oba dva Češi dostali do finále, tak tam jsem nad ním vyhrál, jo. A jednou jsem s ním remizoval, s Robertem jsem 2x prohrál. S Jirkou jsem taky 2x prohrál. Mm. Poslední slovo jsem měl ale já teda, tou výhrou. Na tom mistrovství světa. A jaký to je po té psychické stránce vlastně, když jdeš s někým, s kým už jsi bojoval, třeba jak říkáš, dokonce jsi s ním i prohrál? No, zase ono je to takový méně zavazující, jo, protože když jdu s někým, s kým už jsem vyhrál, tak se tiše předpokládá, že jsem schopný to zopakovat, takže je tam trošku tlak. A když jdu s někým, s kým jsem prohrál, tak můžu překvapit. To je pravda. Zmínil jsi tlak, jak pracuješ s nějakým stresem předzápasovým, nebo? No, jakož jsem měl období, kdy jsem měl zápas skoro každý týden, jo, nebo každých 14 dní, tak jsem si říkal, nemůžu být přece vystresovaný pořád, tak jsem snažil se nějak zapracovat na tom stresu, takže vlastně mám ten stres už jenom bezprostředně před tím zápasem, znamená v den toho zápasu třeba. Jo, a snažím se opravdu vytlačit ho až do té poslední chvíle, jo, aby jsem nebyl vystresovaný během přípravy. No, takže doufám, nebo myslím si, že jsem se naučil to zvládat, ten stres. Jo. Samozřejmě tam furt nějaký je a je to i potřeba.
aby to člověka trochu nakoplo, on ten stres ho vybudí k zbystří smysly a vybudí ho k lepším výkonům. Mm-hmm. Je v tuhle chvíli nějaký zápasník, s kterým se chtěl potkat v ringu? Jo, určitě. Určitě na Slovensku jsou super kluci, se kterými bych se rád potkal. Už dlouho plánujeme zápas s Tomášem Tadlánkem. Mm. No a pak určitě bude nějaká odveta s Markem Novákem, kterýho jsem porazil v semifinále toho Youngblood, ale byl to dost kontroverzní výsledek, čekali jsme extra round a mohlo to dopadnout i jinak, takže to očekávám. Takže tyhle dva. V tuhle chvíli se připravíš na nějaký zápas nebo turnaj? 7. července bychom měli vyrazit do Srbska, kde bych měl mít zápas v kickbox low kick. Takže na tohle. Už proti komu? No, nepamatuji si jméno teda. Ještě jsem ho nestudoval. Já sice mám nějaký fantazie, jak jsi dostal k svý přezdívce, ale zajímalo by mě, jaká je ta realita, takže jak jsi dostal ke svý přezdívce Kačer. No tak to jsem jednou takhle nastupoval na gala na Kačery. Jo, co naspíval Vilda Čok, jako tenkrát byla ta pohádka. Kačeří příběhy. To nevím, že to byl Vilda Čok, to stává úplně jiný rozměr. Udělal jsem mu reklamu teďka těm. Takže no. Zdravíme Vildu Čoka. No tak já jsem si říkal, jako proč nastupovat na nějakou drsňárnu, proč neudělat legraci. A tak bavil jsem se o tom s přítelkyní a říkal jsem, jako, že jednou nastoupím na Kačery, ona mi to nevěřila a na to gala zrovna se šla podívat, tak jsem to udělali trošku jako překvapení pro ní. No a jsem teda vstoupil do toho ringu, tak Ondra Novotný tam vložil do toho mýho jména tu přezdívku. Honza Kačerholec, takže vlastně Ondra Novotný mi vytvořil tu přezdívku, což je super, protože to by tak mělo být. A neměl by si člověk dávat tu přezdívku sám, ale měl by ji dostat. Je mi to jasný. Já o Honzovi vím, že je inženýr chemie a nedá mi to se nezeptat v rámci teďka všech těch kaus v UFC kolem TRT. Jak to vypadá s tím jídelníčkem nebo s tím suplementem? Já musím říct, že jsem i absolvoval dopingový test jo, na TK1, že se fučkal, tam se mě hned odvedli na čura do kelímku, takže jsem čistý. Jo. To musím, to je první. No jako nevařím si žádný dobroty v laboratoři, ne. Který bych si nastřeloval, to vůbec. Jaký je vůbec tvůj názor na, vlastně na steroidy nebo na podobné věci v bojových sportech? No, já to nějak neřeším, jde to mimo mě, ale myslím si, že to rozhodně není dobrý, protože je to chemie do těla, jo, a jednou si to vybere svůj dáň. Jo, i když v té chvíli, v těch 5 letech, kde ten zápasník na vrcholu, jak mu to pomáhá regenerovat, jo, zrychluje to tu regeneraci a on může podávat větší, lepší výkony, tak ho to dožene. Jo. Vy třeba ty zlomeniny holeních kostí, jo, co teď byly dvě, že jo, jedna v UFCčku, druhá v Glory, jo, tak to je třeba případ toho, že se jako vedlejším účinkem těchto z těch anabolik nebo steroidů, tak se odvápňují kosti, řídnou kosti, pak se lámou ty kosti. No. Takže rozhodně jsem proti. Jo. Je to, není to v tom zdravém duchu, není to v tom duchu toho sportu. Mm-hmm. Honza, mimo toho, že je výborný thai boxer, dalo by se říct, že i kickboxer, tak je současně profi boxer. Kolik zápasů máš v klasickém boxu? Tak v profi boxu mám 5 zápasů. Z toho jsou, nebo šest zápasů a mám 3 výhry, 2 prohry a 1 remízu. Mm-hmm. No. Pro ty diváky, kteří neviděli nikdy tvůj zápas, teda kromě toho, že se na něj můžu kouknout na YouTube, jaký jsou tvý oblíbené techniky, nebo jsi spíš boxer, nebo radši kopeš? Já spíš ruce, no. Mám výhodu v tom, že mám obrácený gard, takže hodně využívám zadní hák na spotky, to je moje silná stránka. No,
takže ty ruce a teď hodně piluju kolena. Daří se mi používat uplatňovat zápase. No. Takže spíš jako techniky na krátkou vzdálenost, protože jsem většinou menší než mý soupeři, takže musím zkracovat vzdálenost, pracovat na krátko. Jo, takže háky, kolena. Mm-hmm. Podle jakých pravidel preferuješ boj? K1, kickbox nebo máš radši thajský box? No, v tom thajském boxu přece jenom je to takový vrchol v tom stand-upu, jo, že tam může přijít nejvíc technik, je to nejpestřejší boj, ale nemám rád lokty. Jo. Když jsem začal zápasit v profi thajském boxu, tak jsem měl dva zápasy za sebou a oba dva jsem byl trhnutý. Jo. Jednou na obočí, pak na čele, jo, a trošku to ve mě zanechalo šrám na duši. Jo, pak jsem se bál, takže z těch loktů mám respekt. Jo. A věřím si ve dvojitém krytu, ve dvojáku. To znamená, ta K1 je pro mě taková, že se zabolím do dvojáku, jdu dopředu, vyvíjím tlak na soupeře. Jo, v tom tajském boxu ten dvoják nefunguje, tam může projít loket. Takže asi ty pravidla K1. No. V těch jsem si tak nejistější. Máš nějaký cíl, kterýho bys chtěl dosáhnout v bojových sportech? No, cíle musí být. Aby člověk postupoval, ale musí být reálný, takže já si vždycky stanovím krůček po krůčku nějaký cíl. Jo. Chtěl bych se podívat na světovou scénu, jo. Chtěl bych zápasit s dobrýma jménama, jo, aby se ukázalo opravdu, co ve mně je, šáhnout se až na to dno. Jo. Chtěl bych se podívat třeba mít zápas v organizaci W5, to by bylo super, jo, nebo třeba jednou až do glory, uvidíme. Tvůj vzor, nebo dejme tomu nějaká vysněná meta, s kým by se chtěl jednou, neříkám teď nebo za rok, ale někdy tak na vrcholu své kariéry potkat? Tak můj vzor je Mike Zambidis, jo, protože to je taky jako je malý šulín s bombama. Ale jako ještě zápasí, jo, tak třeba se mi to povede, že se potkáme na jeho sestupu a mým sestupu někde. No, ale to je můj vzor, ale nemám nikoho konkrétního, s kým bych se teď chtěl utkat, jo, jako se cítím. Je nějaký zápas, který ti utkvěl v paměti? No, je jich víc. Jeden takový ten top byl, když jsme vyrazili na nějaký amatérský turnaj do Slovinska. A tam jsem měl mít zápas v 67. v thajském boxu. A ten můj soupeř tak měl mít zhruba podobnou bilanci jako já, kolem těch 10 zápasů, nic moc extra. Jo. No, ale ukázalo se, že popletli jméno při jeho přihlašování, takže my, když jsme si jako lustrovali, googlili, jo, tak jsme nenašli jako žádný jeho super fighty, což je vždycky dobře, že člověk o něm nic. Tak byl v klidu, že to nebude žádná úplně no, jako bylo to něco pro mě jakože schudnýho, jo. A přijel jsem tam, ten kluk měl 1,90 m, jo, možná trošku víc vysekaný v té 67. neskutečný. Jo, já jsem se do ní ještě dojídal. No a teda gong, jo, prvních pár technik a my jsme zjistili, že něco špatně. Jo, byl fakt jako technický, precizní, no to vyměřený, jo. Navíc to byl zápas na 4 kola, 4x2 minuty, což bylo pro mě taky poprvé. Předtím jsem jel na 3x2, takže ještě další zápas s extra dobrým borcem. Nakonec jsem to teda nějak přežil, uvál jsem to na pohyb, nemohl jsem se zastavit. Takmile jsem se zastavil, tak hned jsem dostával kolena, brutální round kick, jo, byl jsem pomlácený, modřený, ale přežil jsem to, prohrál jsem se ctí na body, no, přežil jsem. Takže borec asi 9 zápasů neměl jako ten. Ne, pak jsme zjistili jeho pravý jméno, jo, Marcin Lepkovský nebo tak nějak, jo, to Polák, a v té době měl kolem 50 zápasů, byl to mistr Evropy IFMA, jo, zápasil i v Thajsku, jo, prostě měl za sebou spoustu věcí, jo, byl úplně někde jinde než já. Takže dobrá zkušenost pak nakonec. Co se v tobě dělo, když vlastně, jak jsi říkal, proti tomu nastoupil borec, který byl očividně zkušenější, techničtější, připravnější než ty? No tak naštěstí tam nebyl moc čas přemýšlet, jako, že dostávám do huby. Prostě jsem se hejbal, zkracoval jsem vzdálenost, jo. Kolikrát se mi povedlo
podplou ty high kick, což bylo efektní, lidi řvali. A on byl dobrý na ty nohy, ale se, tak jsem zkoušel ty ruce na něj. Jako nebylo to, že bych nějak jako hodil flintu do života a nechal se zmlátit. Jo. Třeba přišel jsem o pauze do rohu a říkám Astěvi, co mám dělat, co mám dělat. Říká, děláš to dobře, hlavně se nezastavuj. Tak jsem se nezastavoval. No. Ještě nějaký další zápas vtipnej nebo něčím zajímavý pro tebe? No jako vtipnej, když si řekl, tak to byla situace v Jesenici na gala, když jsem nastupoval do ringu a dřív jsem přeskakoval lana, jako velký frajer, abych měl super nástup a teď se mi to povedlo tak, že jsem škobrtnul a hodil jsem tam držku. Naštěstí jsem to jako dotočil do parakotoulu, takže pak spousta lidí mi říkalo, jestli jsem to měl na cvičení, jestli jsem to fakt chtěl udělat nebo ne. To bylo hodně vtipný. To byl pak fakt problém se koncentrovat na ten zápas. Mám pocit, že jsem to viděl. Nebylo to, jak tam byly ty fighty s Francouzema? To bylo asi ono. Tak na to si vzpomínám. To bylo hodně efektivní nástup. Ty máš vlastně na český poměry hodně zápasů, hodně i výher. Mohl bys poradit něco lidem nebo divákům, kteří by chtěli začít s thaiboxem nebo s bojovýma sportama vůbec? Co bys třeba udělal jinak, čemu by se měli vyvarovat, když si vzpomeneš na své začátky, aby ta jejich kariéra sportovní byla rychlejší třeba trošku než to tvoje? No, tak určitě bych začal takhle s tímhle kontaktním sportem a závodit tak ne dřív, jak v 15 letech. Jo. Není dobrý, přece jenom jsou to rány do hlavy. A, jo, takže tohle z toho, když přijdu mladí kluci, tak klidně ať trénujou, ale nezačínal bych dřív než v 15. Pak důležité je vybrat si správný gym, jo, kde ten trenér tomu svěřencovi bude sedět. Jo. No, co ještě jim poradit? Těžko říct, je to hodně individuální. Něco podle tebe, kromě toho, že ten trenér sedí, jak se pozná takový dobrý gym? Tak dobrý gym se pozná hlavně podle toho, že má nějaký jméno a ty borci z toho gymu něco vyhrávají, že? Z hlediska těch sportovních výkonů. To je jedna stránka toho, jestli to dobrý gym nebo ne. Další stránka, když člověk do toho gymu přijde, tak cítí takovou tu auru, řekněme, jo, takovou atmosféru. Někde jsou prostě gymy, kde ty kluci spolu mají mezi sebou velkou rivalitu, jo, je tam cítit ten testák. Jo. A někde je parta, jo, jsou tam vtípky během tréninku, před tréninkem, po tréninku, jo, pak se dělá nějaký společný akce, zajde se na pivku nebo na grilovačku. Jo, to je podle mě dobrý gym, je někde tady, jo, kde jsou výkony a kde i zároveň nějaká parta, protože to lidi přiláká. Když přijde nějaký nováček do gymu, kde se nikdo nebaví, kde všichni sedí v rohu, bandážou se, čekají, až to začne, a pak aby mohli někoho zmlátit, jo, nebo dát si pořádně do huby, tak přece jenom není úplně ono. Ty jsi říkal, že byly období, kdy jsi zápasil jednou týdně, což je podle mého názoru dost velký nápor, jak na to tělo, na tu fyzičnou, tak i na tu psychiku. Jaká je tvá motivace vlastně, když takhle makáš a dřeješ a zápasíš? No, moje motivace je ta výhra hlavně, jo, ta výhra a udělat dobrý zápas. Jo, mám rád, když mi zvednou tu ruku, jo. Když člověk stojí před tím zápasem někde v šatně, očeká, že ho zavolají, tak si říká, proč to dělá, proč tam lezu, když se na to rád koukám, jo. Ale pak vyhraje třeba, udělá dobrý zápas, lidi mu tleskají, jo, je tam takový ten exhibicionismus trošku v tom člověku, no, ten egoismus, to ego, no, tak to je ta výhra. Považuješ se víc za introverta nebo extraverta? No, asi jsem spíš extrovert. Tak jako extrovertovi ti dám teďka příležitost se vyexhibovat dostatečně. Takže tě poprosím, abys na závěr vzkázal něco divákům, případně jestli chceš říct nebo dodat něco zajímavého. No tak, co vzkázat divákům? Divákům vzkážu, ať trénujou, jo, jedno co dělají, hlavně když
něco dělají, něco cvičí. V dnešní době hlavně ty mladí lidi tak jsou takový jako hrozně náchylný k tomu, aby nešli tou správnou cestou, jo, aby se někde poflakovali. Jo. Takže cvičte, v zdravém těle zdravý duch. No a pak bych chtěl si poděkovat pár lidem, díky kterým jsem tam, kde jsem. Tak chci poděkovat trenérovi Lukášovi Mastovi Jirkovskému za skvělý coaching, skvělý trénování. Pak Mírovi Pekovi, který mě trénuje a zároveň můj manažer, odvádí skvělou práci. No a v neposlední řadě chci poděkovat Kačce Kočvárové, která nám vytvořila perfektní zázemí na cvičení. Jo, to, o tom se nám ani nesnělo, to je prostě paráda. No, pak už jenom poděkuju rodině za to, že mě podporují. Tak jo, já ti moc děkuju za rozhovor, ať se daří. Děkuju.